opravdu od srdce 100 tisíckrát děkujeme za projevy nadšení těm, co tleskají. Hlavně na té levé straně, protože tam se všim, že tleská mnohem víc lidí a to je v pořádku. Tak je to v pořádku. Ne, naopak. Já celou dobu koukám na tu pravou stranu. Ta pravá strana, ta je mnohem živější a lepší, že jo? Já teď jsem to spočítal, jich trochu míň. Nevadí. Jestli chceme teda spravedlnost, chceme to rozhodnout, tak uděláme souboj, no. Tak hodně, ano. Tak my bychom prostě vás potřebovali, kdybyste tady uprostřed udělali takovou tu uličku, takovou tu fantastickou festivalovou uličku. Uličku lásky. Ano, je to ulička lásky, bezpečí a radosti. Teda, s tím bezpečím je to trošku nebezpečný, tak kdyby tady byly nějaký těhotní ženy a malí děti, tak bychom prosili až do druhé řady, jo? Nepřehánějte to. Jistě všichni víte, o co tady v té kratochvíli veselé jde. Za prvé, vidět našeho zvukaře Seladona Lupina, který tamhle zasvítí minimálně cigaretou, když už ne baterkou. Je tam? To je jedno, na to starte. Druhý účel této kratochvíle je ten, že ti, co stojí nalevo, se strašně rychle rozběhnou proti těm, co stojí napravo. A ti, co stojí napravo, to je ta lepší strana, se strašně rychle rozběhnou proti těm, co stojí nalevo. A se uprostřed spotkáte, tak se obejměte a jásejte, že tahle sezóna byla fakt husá! Jste připravený? Pánové? Ještě ne! Opravdu jste spocený! A máte na vašem podpáří koláče!